Nestalo se tehdy nějaké nedopatření z hlediska ošetřování na sestře, teda jako na klinice vaší sestry, nebo přesně, že kde je pracovala? Ano, no, to bylo taky v květnu. Jako ta věc s těmi všemi pacienty byla jako z 2. Května a jako naše nehoda byla jako 24. Dvě nehody hned takhle za sebou, myslela jste si, že to je jenom náhoda? Nebo spíš myslíte si, moje sestra byla totálně unavená, takže právě z toho důvodu, duh. Nepřekládal jsem to už. To byl ten incident, kde 14 pacientů zemřelo, že? Ano. A co bylo příčinou té chyby? No, jako slyšela jsem, že to bylo proto, že kvůli medikaci, jako že se nějak spletla medikace. A byla to chyba vaší sestry Mimi? Jako ne, vůbec. Doktor Gray jako chtěl to na ní hodit. Ten incident nemá nic společného s současnou vraždou, no s vraždou, kterou tu řešíme. Krom toho policejní záznamy už dávno řekli, že to byla zcela jasně chyba Mimi. Což znamená, že když beru do úvahy jenom reálná fakta, Mimi je ta, která udělala tu chybu. Ale jako skutečně to nebyla moje sestra. No, tak jako to je jasný, že bys to řekla, že to bych řekl taky. Byla úplně vyčerpaná, myslíte, jako, že byla totálně unavená, myslíte vyčerpaná, takhle. Jako, byla na výslechu na policii a byla vyšetřována jako každý den. Bylo to jako totálně, byla to totálně děsivá situace, zlá situace. To je pochopitelné. Takže není divu, že se stala ta nehoda v tom autě, ha? Takže... Proč jste nechtěli se jako vyměnit? Jinak řečeno, jako aby řídila ona, jiný. Ha? Jako, o čem to mluvíte? Aha. No chci říct, že byste řídila vy. Pokud vaše sestra byla tak unavená, proč pak byste se s ní vyměnila? Pravda. No ale jako, já nemám řidičák. To je pro mě novinka. To jsem nevěděla, že nemáte řidičský průkaz, slečno Mini. Slečno Mini, prosím, zahrňte to do svého svědectví. Jako dobrá, nicméně. Počkat. Vždyť máme tu fotku. Ta je z řidičáku. No dobře, ale jdu dál teda. Usnula. Nehoda se stala v noci, že? Ano, jako bylo asi zhruba 1 ráno, nebo tak, myslím. Měla jsem jako... Jo, jakože jsem měla odevzdávat nějaký projekt, nebo v tom stylu, velice brzo. Takže jako jsem moc nespala a pracovala jsem jako fakt tvrdě. Takže se ta nehoda stala kvůli tomu, že jste obě dvě byly velice unavené. No, protože jo... Byl tam ten oheň. A vaše sestra, co se stalo jí? Já jsem ji neviděla. Auto bylo jako totálně černé a pak tam bylo jako spousta kouře a jako totálně jsem neměla absolutně jako tušení, co se to děje. Já jako jsem otevřela dveře a vystoupila, nebo jako dostala se ven. Prosím, řekněte mi, nebo řekněte nám o tom vašem úniku trochu víc. Já jako jsem chtěla na to zapomenout, takže jako už si o té nehodě moc nepamatuju jako moc v detailech. No. To je v pořádku, nemusíte na sebe tlačit. Jako nemusíte se trápit. Myslím si, že jsem jako měl dával rozhovor po té nehodě. Jako, to by pravděpodobně bylo asi to nejpřesnější, víte? Jo, ten už jsem četl. Pokud je to ten článek, tak už ho mám. No ale víme jednu. Tady. Ani to nebudu presovat. Objection, bitch.
Slečno, Míny. Tak tohle byla ale hodně špatná lež. Jako, co ti myslíte? Vím, že jste měla tehdy řidičák. Toto je fotografie, kterou jste vyfotila kvůli tomu, abyste ji mohla dát na ten řidičský průkaz. Co to má znamenat, slečno Míny? To je pravda, no? Ano, měla jsem řidičák, ale... ale... Nezískala jsem, jako měla jsem ho až po té nehodě. Nope. Nope. Ne, měla jste ho. Měla jste ho v době nehody. Ředitel Hoty, nebo ten chlápek, co se za něho vydává, to tak říkal. Co to mluvíte o tom perverzním, jakoby rádový řediteli kliniky? Ano, ten perverzní, jakoby... Au! To nikoho nezajímá. Svědku, kdy jste obdržela svůj řidičský průkaz? No jako minulý listopad. Cože listopad? Nehoda se stala minulý květen. To je půl roku rozdíl, pane Phoenixy Wrighte. Co? To se stalo, pane Wrighte. V době nehody slečna Míny nemohla mít svůj řidičský průkaz. Ale teď on přece říkal, že podle toho jí zrekonstruovali ten obličej, ne? Takže ho musela mít. Au. Plačte a můj... můj bič. To. Tak. Jak se elegantně něčemu vyhnout. Nicméně bez řidičského průkazu svědek a její sestra si nemohli vyměnit místa v tom autě. Já jako jsem ráda, že to chápete, ale... Jako dokonce i když bych měla svůj řidičák, já jako nemyslím, že by moje sestra by mě jako nechala řídit. Au. Nestůj tam a nedělej jenom Ty už taky mi s bičem a ta bolest, Slečno Míny. Proč si myslíte, že byste stejně nemohla řídit? Protože... Myslím si, že tato situace volá po detailnějším svědectvím slečno Míny, pokud byste mohla. Jako travné. Ups, omlouvám se, to jsem nemyslela. Tak jsem to nemyslela. Aha. Jako v tu dobu jsem jako byla skutečně blízko k tomu, abych získala řidičák. Moje sestra byla jako totálně velký fanoušek aut a jako si je skutečně vážila. A teďka jakože dostala ten skutečně nablízkaný světle červený sporták. Ona jako... by mi řekla něco jako... Neexistuje, jako v žádném případě nenechám takového nováčka řídit mé auto. Takže jako právě proto jsem si sedla do křesla. Zkrátka na místo pasažéra té noc. Takže jsem si i té noci sedla na místo to pasažéra. Aha. Sporták, světle červený sporták. Obhajoba může pokládat otázky. Moc toho o autech nevím, ale... Aha. Já mimochodem taky moc ne, ale... To je vedlejší. Takže měla blízko k tomu řidičáku. Co ti myslíte jako fakt blízko? Jako... Měla jsem jeden z těch dočasných. Myslím, že tak jim říkají. Dočasných? Páni, tak velký právník neví, co to znamená dočasný řidičák. No, tenhle právník nikdy neměl dočasný řidičák. Au. Ignorance je věc, která musí být vybičována. Jakože odstraněna, no, tak být pomocí biče. Co to s ní je všechno, co v posledních několika minutách řekla, je totální nesmysl. Takže jako můžu pokračovat? Ne. Moje sestra byla totálně velký fanoušek.
Cenila si aut? Kolik moc si cenila svých aut? No, jako... Úplně totálně šílela, když jako začalo pršet. A jako... Rozhodně by si všimla, kdyby se jejího auta někdo dotkl třeba špinavýma rukama. V tom případě... proč vůbec někdy to auto dává z garáže? A proč si tak jako, proč se tak o ty auta starala? Jo, proč se o to auto tak starala, jak to můžete říct, když to bylo přece totálně nové auto? Nové auto? Jako, nechtěl byste jako, aby se zašplnilo, ne, pane právník? Já jsem si myslel, že když se zašplní auto, tak je to prostě jenom součást života, ale... Hádám, že lidé, kteří fakt milují auta, si to myslí jinak. Phoenixi, zkus se ptát na něco důležitějšího, jo? No, sečno Mini, jaké auto to bylo? Byl to sporták. Pres. Bylo to nové auto? Ne. Ano. Měla jako, právě ho dostala, bylo jako z UK, takže z Velké Británie. UK? To jsou iniciály jejího přítele. A byl to fakt speciální model. Čekala na něho celý rok. No, takže se tlačíme. Ale fakt nevím nic o autech, ale mám pocit, že tohle... Musí nadejít. Vaše ctihodnosti. Ano. Prosím, přidejte tuto větu, kterou právě světkyně řekla k jejímu svědectví. Chcete říct tu část o jejím speciálním autě ze zámoří? Ano. No dobře, když chcete, když tak máte rád ty auta, tak to o to mi nejde. Ačkoliv bych byl upřímný, nevím, o co mi jde. Slečno Míny, rada byla by se tak laskavá upravila své svědectví. Ano, ano. From England, najednou už tam dali England a ne UK. No dobře, no tak bylo z Anglie, a co jako? Zakřičel jsem, tak zastavte docela silně, ale... Popravdě řečeno, nevím, o čem se mám, na co se mám ptát. Prostě se na něco zeptej. No takže ano. O čem mám mluvit? Začneme s tímhle, proč jsou britská auta dobrá? No jako Jsou drahá a jejich pozice řidiče je na druhé straně, než jak je to ve státech. No jako tady ve státech. Zdá se jako, že není absolutně žádný důvod pro to jej vlastnit. Celá ta věc s tím volantem na pravé straně, to je docela blbý, ne? Co vy víte? Ten tvar, jak to startuje a to prostě to zrychlení a ty pneumatiky. Promiňte. Když si sundá ten klobouk, tak se její osobnost skutečně mění. Zajímavé, ne, Phoenixi? Kousek po kousku začínáme vidět celou tu skutečnou kontradikci za tímto případem. No tak to bylo britský auto, jako třeba v tom článku je napsané, že to nebylo britský auto, nebo jako... Ne? Aha, vyšetřování ukázalo, že usnul za volantem, aha. Ale otevřela jsem pravé dveře a jako jsem vylezla. Počkat. Když usnula za volantem. A vylezla z pravých dveří, tak musela řídit. No dobře. Aha. Ale je to v rozporu s něčím? Jo, s tímhle je to v rozporu.
Ha! Ha ha! Slečno Míny. Vzpomínáte si na tento článek? Je to článek o té nehodě, řekla jste v něm toto. Ale otevřela jsem pravé dveře a jako vystoupila jsem. Je to tak, že? No a proč se najednou na to ptáte? Vaše ctihodnosti. Jaké dveře jsou dveře pasažera, ty levé nebo pravé? No ty pravé, samozřejmě, protože řidič je na druhé straně, na levé. Ano, pokud by to bylo americké auto, ale je to přesně naopak v britském autě. Aha. Opačně? Protože řídili nebo seděli v britském autě. V tom případě by bylo místo pasažera na levé straně. Aha. Co ti myslíte? Slečno Míny, řekla jste, že jste unikla pomocí pravých dveří. Ale pokud byste tam seděla, což by znamenalo, že sedíte na místě řidiče. Ten ksicht, tyjo. Klid, klid u soudu, klid, klid. Klid, pan Phoenix Wright opět mele nesmysly. Iny řekla, že ta osoba, která řídila, byla i starší sestra Míny Míny. Ano, to řekla, jenže v tu chvíli se její příběh rozpadá. Zkrátka, někde jsme všichni udělali velkou chybu. Phoenixi. Zdá se, že jsi konečně došel na samé dno tohoto případu. Spojuje to všechny, všechno to spojuje dohromady a existuje pouze jediná odpověď. Rád bych položil soudu otázku. Iny or Mimi, kdo skutečně tu noc řídil? Iny. A odpověď je Iny Míny, samozřejmě. Proč by se to říkal? Slečna Iny Míny to právě řekla. Řekla, že unikla pomocí dveří na pravé straně. Což znamená, že tam právě sedí řidič. Au. Opravdu je mi líto toho bláznivého blázna, kdo bláznivě tráví svůj čas bláznivě. Tu dobu slečna Iny Míny ještě neměla řidičák. A právě proto se ta nehoda stala. Zadrž, Phoenixi. Počkat, takže to je blbost. Zdá se si, že nedošel na konec, jak ještě si nepřišel na pravou. Tommy, počkat, to mi chcete říct, že to ve skutečnosti není Iny, ale Mimi? To by dávalo smysl, ale protože by, že jo. Aha. No já, je dobře, ale to by zdávalo přece smysl, že by se mu chtěla pomstit. Měla bych k tomu důvod, protože to udělala. Jo, já nepřekládám. Dobrá, ještě jednou. Pokud spojíme, aha, takže rád bych spoložil otázku, byla to Mimi. Odpovědí, že ta osoba, která měla svůj řidičák, je Mimi Míny. Konec konců. Tu chybu by udělala pouze osoba, která mohla skutečně řídit. Ale právě jste řekl, že svědkyně, slečna Iny Míny byla na místě řidiče. Což nás vede k další otázce. Další otázce? Kdo je osoba, která před námi stojí? A jo, to by dávalo smysl, no, všechno, ano. Co za idiotický nápad je tohle, pane Phoenixi Wrighte? Ten svět, jméno světkyně, její je... Řeknu vám, jaké je její jméno. Ty brdo, půlku mi to ubere. Její skutečné jméno je... Mimi Míny. To je vaše skutečné jméno. Konec těm blázivým výmyslům. Pak jak vysvětlíte její vzhled? Když byla přijata do nemocnice, tento svědek otrpěl závažné popáleniny v obličeji.
Takže pro rekonstrukci jeho obličeje použil obrázek. Jako rekonstrukce obličeje? Toto je obrázek, který tenkrát doktorům dala. Že? Je to obrázek vaší mladší sestry. Ne! Ale Mimi Mini umřela. V té nehodě. To si všichni mysleli, nicméně to není pravda. Pak to tělo, které našli na místě zločinu, teda nehody, bylo tělo skutečné Iny Mini. Není to tak, slečno Mimi Mini? Jazykolam. Ta nehoda před rokem. Ten, kdo tenkrát umřel, byla Iny Mini. Její sestra Mimi potom ukradla její obličej a byla znovu zrozena jako Iny. A tím se efektivně zbavila Mimi Mini. Jako její své původní existence. Vaše ctihodnosti? Jsem si jistá, že teď už víte, proč Mimi musela zabít doktora Greje. Co to znamená tenhle nesmysl? Doktor Grey chtěl povolat ducha mrtvé osoby, jenže to by nešlo. Konkrétně ducha z jeho sestry, která tenkrát zemřela během té nehody, Mimi Mini. Nicméně to by nebylo možné, protože Mimi Mini byla pořád naživu. A taky jsem určitě chtěla pomstit. A tento fakt by byl odhalen, kdyby to vyvolávání začalo. Takže tento svědek to musel zastavit. Za každou cenu. A právě proto musela zabít doktora Turnera Greje? To je to, co říkáte? Ano. Před vyvoláváním doktor Grey konzultoval s tímto svědkem komunikaci s mrtvými. A v tu chvíli byl jeho osud spečetěn. Slečno von K... Proč teď jako mluvíte o mně? Zdá se, že mi konečně byla sněta maska. Svědku? Ano, fakt. Přesně tak, přiznávám se. Skutečně se jmenuji Mimi Mini. Ten hnusný doktor nakonec dostal to, co si zasloužil. A taky už jsem byla velice blízko toho, abych se konečně zbavila Mimi. Tak blízko. Ale proč? Proč by se zašla tak daleko, abyste se zbavila sama sebe? Abyste se stala svojí vlastní sestrou? Myslím si, že tomu rozumím. Mimi Mini chtěla, aby sama zmizela kvůli té nehodě. To je ta nehoda o tom, jakože v té nemocnici. Doktor Grey měl pravdu. Chyba byla skutečně způsobena tou sestrou. Sestrou, jejíž jméno bylo Mimi Mini. Přesně tak, ta osoba, která před námi stojí dnes. A o několik týdnů později po této chybě Mimi Mini měla nehodu. V níž ztratila svoji mladší sestru. To nadčasování nemohlo být horší. 14 pacientů zemřelo během té nehody, její sestra samotná zemřela, uhořela. To už bylo prostě moc. Našel jsem způsob, jak tomu celému uniknout, tou jedinou cestu. Ztratila všechno v plamenech té nehody, svoji sestru a dokonce její vlastní obličej. To byla její poslední šance.
její šance zahodit svoji minulost a začít nový život jako svoje sestra. To se dá pochopit. Neuvěřitelné. Plán, který přesahuje moji nejdivočejší představivost. Ten kretén. Kéž by nepřišel na to vyvolávání. Na ten nesmysl s vyvoláváním, no. Nesmysl? Že jsem se stala jiný, byla ta nejhorší zkušenost na světě. Vyvolávání duchů, okultismus, nenávidím to všechno. Věřím, že je zde stále ještě pár nezodpovězených otázek. Proč jste jako spustila ten plán na odplatu? A proč Morgan Feová souhlasila s tímto plánem? Nicméně myslím si, že jedna věc byla zcela jasně prokázána. Nevinnost obžalované Mai Feové. To je šílený. Já jsem perfektní. Má já Franciska von Karma. Dnes večer si noviny užiju slečno von Karmácovi, nebo spíš zprávy, no. Bude to vysíláno po celém světě, ne? Myslím, vaše porážka. Au. Myslím, že Phoenix bude taky potřebovat rekonstrukci obličeje. A ještě jednu. Phoenix. Vydrž, Phoenixy. Tenhle soud je fraška. No. Zdá se, že předtím, než pan Phoenix Wright nabíde ještě nějaké to své vědomí, rád bych pokračoval a vyslovil verdikt. Not guilty. Konfety! To je vše, soud je u konce. 22. června, 15 hodin a 13 minut, místní soud, místnost pro obhájce číslo 3. Gratuluju, Májo. Sestro. Oh. Jsem ráda, že tě vidím, Májo, jak se vede. Sestry. Já nevím, ať řeknu cokoliv, jak to vypůsobí blbě, takže... Nikoho jsem nezabila, že? Ne, nezabila. Všechno to byl jenom sen. Skutečně hodně blbý sen. Víš, sestro? Ve svých snech neustále cítím skutečně známý... V tom snu jsem cítila velice známý pach. No, pach. známou vůni? Byla jsem uvnitř té krabice na oblečení, ne? Ta krabice byla ta, kterou používala na své oblečení před dávnou dobou. Přesně tak. Je to ještě jedna věc, kterou pořád nějak nechápu. A to je? Co by se stalo, kdyby Mimi nestřelila doktora Greye? Chci říct, vrazili jsme tam kvůli těm výstřelům. Myslím si, že Mimi plánovala, že ty dveře otevře sama od sebe. A potom byste a Lota viděli docela zajímavou scénu. Jakože duchem posedlou Maju Fejovou, která právě spáchala vraždu. Naplánovala to až do nejmenších detailů, ha? Niku. Gratuluju, Majo. Já nic zase. Děkuji. Zdá se, jakože jsi mě vytáhl z dalšího problému. No, víš. Ale nechci, až by se mi něco takového znovu stalo. Ha? Jsem v pořádku, protože jsi mi pomohl, Niku. Ale... Kdykoliv se něco takového stane, vždycky ztratím někoho důležitého.
Nejprve moji sestru a teď moji tetu. No, myslím si, že u té tety není jako být proč smutný. Hele, Niku, řekni mi. Řekni mi, proč tetaž udělá něco tak hrozného. Proč mi pomohla slečně Mimi s plánem jako je tenhle? Já to nechápu, Niku. Majo, je to u konce, proč to jenom proč to nenecháme být? Niku, prosím, potřebuji odpověď. Felix, taky řekni. Důvod, proč Morgan pomohla? Tak aby tam dosadila tu, ne? Perly, bych řekl. Perly? Za 4 roky bude... přijde do Kuren Village nový master. A tou osobou budeš ty, Majo. A? No ale kdyby si tam nebyla, pak by se ztratila hlavní jako rodinná linka. A co by se stalo potom? Nastoupila by vedlejší rodina, moje teta. Ne, Morganiny spirituální síly jsou příliš slabé. Já už tomu také rozumím. Takže další osobou by byla Perly. Všechno to bylo jenom kvůli jejímu dobru. Bylo to všechno kvůli tomu, aby se Perly mohla stát další mistryní. Jo, to chápu. Neřekla ti Maja něco? Myslím, že říkala... To jsem si myslela. Jo, no. To jsem si mohla myslet. Datum a čas neznámy. Celý zadržení, speciální, jako nějaká VIP, celá 13. Ha? Moje drahá Perly. Jsi jediná vhodná, aby ses mohla stát mistryní Kurejna, drahé dítě. Obětovala jsem tomu všechno, všechno pro tebe. Pomohla jsem té bezmozkovité sestře, aby prošla s tou vraždou. A spolupracovala jsem s tím, s tou, jakoby, divnou žalobkyní. Všechno to bylo jako neuvěřitelně otravné, má drahá, má... Jo, všechno to bylo kvůli tomu, abych odstranila z cesty tu otravnou, divnou holku z hlavní rodiny. Tu Maju Fejovou. No, takže to Morgan. Dobrý den. Ale měla bych zůstat v klidu, moje drahá, nejdražší Perly. Šance se brzy ukáže. Tvůj čas nadejde. Jej, konec druhé epizody. A tentokrát to vidíte celý, i s koncem. Takže další případ bude... Turnabout Big Top. Aha, dobře. To bude něco s cirkusem? Padá to tak. No, no.